Na tom tak rysuji. A jako můžem to dokonce i fakt dobít. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, čiš nebo na modrou. Bodlo, možná. Kiku. Tak, Hardfitch na ten jste malý a spolu večera. Bude večera, ne večera. Jo. Tak na bordel. Kiku. Budou ty malý idioti, tak se odpravili, pokud můžete teď. Tak, bacha na bordel. Kiku, tak musíte někdo kikovat teď ten další, jo? No, to ještě. Tak, karty. To je krásně se dehli. Postupně to tak musím můžete. Nádherný, krásná práce. Tak, tak, exkluziv. Tak, zaberte na pěkně sily. Tu pič. Tak jdeme teda první na Shellovou asi. No to tak vychází, no tak potom ten na kutu. Tak bacha na echo, dělejte si místo a hned potom nahromadu. No všichni na Shellovou, hned. Všichni na Shellovou. Ještě tak někdo vykněte teď, prosím. Tak teď máme i drona. Tak zabijte ty malý, co nejdřív. Beware. Redněte to. Bacha na bordel, bacha na kutání. Kiku. Pod sebe. Nemoc být pod sebe, je to prostě. Tak, budu dát tři. Kik. Tak jsem to kiknul, nevadí, tak teď už někdo kiknul. Často pro. A rychle dárty. Čučup. Herný. Co? Jo, budu kikovat další. Beware. Macha na ty ty. Utálení. Beware. Tak, změna. Macha na to kutání, jo? Pozor na to. Pak si dále to bude. Tak, všichni na hromadu, no ještě ne. Máte? Tady počkejte a potom si se běhneme, jo? A všichni na hromadu. Všichni na hromadu. Posuneš se lůco, ke mně posuneš? Jo, jo. Všichni na kopu, zabijte to. Rychle vydáš tu malý a ravežera, jo? Na tu vrku. Pak si na cvič. Kik máte? Já mi dej, a to je Krisa Valte, jo? Potom Ravagerový kur. Kiku. A dárky, jo? Onem ty dárky. A bossa jde? Jo, potom na totální. Druhá jde na bossa. Jsou tu, docela hezky teď. Rychle to vražte. Tak jdu pryč, jdu pryč. Zase zaberte na ty Krisovi, jo? A jdeme teď na tu, jo? Jdeme na hvězdičku. Pozor na to. Tak, všichni na hvězdu. Na chvíli dvojit, nevím, kde bude. A všichni, ale tohle to zase. Kiku. Kdy spirit linka? Až to bylo, kde nežlá. Ok, Krish, prýsto, prýsto. Kik máte? Dal jsem. Teď. Tak už střed. Dart 3. Zabijte dart 3, rangerka hlavně, už se nás ten hard swap na to bylo. Na to vtekli jsme. Jsou tu dart 3, 2 u mě u kazíra. Nějaký fíry, něco. Pro kik jsem, do prdala. Tam ještě trošku se pohní, když tak lůco ode mě.
malinko. Dobrý, dobrý, dobrý jsme. Už krade nový ještě kousek, ale dál už ne. Tak, ale zaberte nám tak rysuje, hodně, hodně, jo? Budeme slučovat. Zaberte jste se nikdo nezapnul, tak prepot. Tak, tak. Hele, teď půjdou k sobě a zergujeme, jo? Serpte na Ady, už jdeme jenom zerg bossa, jo? Bacha na bordel, bacha na bordel. Kiku, když tak ale kikuješ jako další. Nemám. Tak když tak někdo kikuješ. Tak, a zergujete bossa, jo? Valte Tekrise, rozjejte Tekrise, serte už na Ady, jenom prostě kikujte to, jo? A jinak zerg Tekrise, zaberte na něm. Nečekáme další vidu, že no? Ne, ne, už ne, už ne. Okay. To všechno jenom protáčejte. Všechno vymaďte. Ajte Tekrise, zaberte na Tekrisovi. No, pomáhá. Kik máte? Potřebujete nějaký devky, fotky, něco? Piče. To je jako, že u killu budu mrtvá. Jako v pohodu. Rychle to už jenom to. Kazira. 7 milionů HP dohromady. Ty jste ostrý. Jo, zabijte Kazira. Kazira, Kazira. Switch na Kazira, jak to nechtěl. Nice, ty vole. Nice. Fuck yeah, bitches. Good job. Co vy jste za cigány, more? My se trápíme 100 půl nad restovi a potom ho zabijeme po 10, po 15, vole. Poseru, ty vole. Jestli teď dostanu item, tak vás zabiju. Tak to je jako good job, no. Jiné, rings bonus rolls. A já jsem si určitě blbec nechal loot na survivala. Zajdeme ještě na Agátu dneska, ne? Zabij mi. Ty, já jsem si dneska nekoupil bonus. Já se kouknu, co mi tam bezpada. Tak jo, no. Tak to je pro dnešek vše. Jaká je tam polarma? No a co tak, když máme 4 hodiny, tak si jít čuchnout k tomu Radenovi. Ale tam než dojdem přes ten trash, tak je... Tak aspoň můžeme jít na boječku. Boječka. Jo, takhle, no to... Jaký vristy, čo si jak? Pojď, hodíme si bonusu, kde tam lů, co je? Ring, co ti je? Ale jasně, někdo chce ring zaplatit, tak. Stolnout. Nedostaneš na jomu. Tak jdeme nahoru. Neděli tam Agátu nebo Radeno? Radeno. Jakou Agátu? Drest Agátu. Drest Agátu. Jdeme Radeno. Normálně pokračujeme. O, jako... Dobrá práce všichni. Ne, ne. Kromě mě, jo. Já jsem byl taky mrtvej, ale jim byl úplně pohodě. Já jsem byl taky mrtvej, ale řekneme, že ne. Sádlo. Kdyby se někdo ptal. Hele, já mám zase bugnutý výtek. Rodiči, ježi, to jsou furt vymluvy. Jaký rukavice? Jo, já úplně nechápem, vidno, že dneska jsem úplně zabudol na všetko, lebo nemám bonus loot. Je, tak to je líto. Ale tak hovím, že dneska to bylo těžké, veľa roboty. Jo, ale vidíš, zlepšil se náladu, ne? Jsme na fresko. Hej no. Som rád, že som sa na to vedel koncentrovať, bolo to ťažké. Jo, ale není to ako vlastne také jednoduchý fight, ale evidentne ako... Keď sa všetko muhneš, tak je to úplne easy. Jo, hej, akože keď sme tam boli prvýkrát, tak ja som, že jak sa budem uhýbať s tým chrobákom a teraz to bolo úplne v pohode. Čiže proste víš, že to príde, takže jenom víš, co dělat. No hlavne fakt ako si to natvičí, že proste chodíme spospolu na tom pindourovi veľkým, tak... Je fakt, že jako ten drestek tam asi dost pomohl, co týče. No a hodně toho chození prostě spolu. Proč jste ještě dneska drestek a tam zaujímalo celý čas? Ani se mi chtěli něco zabít. Mohli jsme taky už něco zabít. Na drestek jsme se trápili. Tak, my se trápili trošku. Tak jako já mám aspoň ačiv, hej, já jsem spokojný. My taky. My máme taky, pravděpodobně teda. Tak jo, tak to půjdeme půlnout. Kolik má HP ten trouba? 40 milionů. No. Radem by neměl být nějak úplně ultra těžký. No tak tam jenom ty orby, že jsou tři. A ne, no, ty kvíve. No, vach na ty kvíve. Jsem si šel, že drop dostanu bolečko, ty. Polujeme. Vach na kvíve. Co vy tanci máte? Stakuje se takový ono, nebo? Ne, to už dostanete. Většinou jenom jednu páč, druhé chcítneš.
To jsem chtěl vědět. Jo, asi stakuje. Jo, stakuje, no. Hm? Já jsem měl 4 staky, no. Skoro já to jeblo. Takže by na tobě nebyly všechny devky ve vesmíru. Jo, jsem jako... Kočil jsem tam, ale něco jsem byl. Dávaj, zachraňuji už něco. Smazaných pár lidí, ty. Tak půjme ještě druhý, no. To je celý, já ani jak Redena normálně zabít, tak já jsem se nejistil. Půlnem si ho. Jo, máme to vyzkoušet, ať aspoň. Dobře, ale jako já... Možná to zabijeme, čo ty věš? To bych už nevím, že bych dělal, kvůli to. Dobre, je fakt zlej. Čo som počul, tak rád není až taký hrozný boss. Neměl by být tak hrozný, ale musíš to prostě jako umět zahrát. A já jsem nekoukal na to, jako ani jsem nevymyšlel, jak to vlastně budem hrát. Jako chceš jako... říct, že na rekill, a plánovaný jeho progres jednoho bossa se nenaučil dalšího bossa. Ne toho dalšího. Takže jako ty sám nevěřil, jo? Mm-hmm. Jako věřil jsem, nečekal, že to zabijem dneska. Jsem si myslel, že to na Hivemind tak můžeme vyrazit. Tak ale s tím jsme sem šli, ne? Ale jako samozřejmě jste prostě lepší, jo? Jako když člověk v neděli nemůže, tak to jako... To je samozřejmě největší motivace. No, tak jako to jiný, jo. Mm. Tak jo, no. Tak to je celé. To je vše. Pojďte ho. A... Jako mohli bychom zkusit ten poslední orb. Bude to půl. Tak jo, tak jo. Hele, jak to s těma třema orbama? Musíš se zabít snad dva a třetí vstala. No víme, že šle rychle, za chvíli se to jenom spavne. Ej, pozor, tady je něco jinak. Tady je nějaký jiný, jo, jaký IT. Co s tím důvou těklo na prdelo, na to nejsi zvykle. Já mám nějaký developer. Nevím, ale je to kolečko, ve kterém stále. Ale, wow. Jak jsme se ho půjeli, já myslím, že se ho musel podívat, co se sakra jde. No, on pokaždý bude mít prostě dvě ability. No, no. A Nightmare, anebo... Nebo Kiani. A Nightmare, no, takže... Jako, to je trošku haus. S tím, že ono se snad vždycky koupí, používá Nightmare s ničím. No, no, jinak jsou dvě věci na sulkování a to asi jako úplně ne. Přesně. Jo, asi myslím, že to je Nightmare Void a Nightmare Vita, jo, že se vždycky prohazuje. Tak jo, hele, tak díky moc, nezapomeňte se na neděli přihlásit a dorazit. Já vám ještě jednu děkuji a super, dobrá práce. Dobré, díky, čau tě.